Vítám vás v Harrachově, oblíbené turistické oblasti Krkonoš. Nacházíme se na soutoku Mumlavy s Jizerou a v krásné romantické přírodě 5 minut od centra Harrachova, lanovky i sjezdových tratí a nedaleko mumlavských vodopádů. Pokud hledáte objekt k podnikání či jako investiční příležitost, tak právě jste ho našli. Family Hotel na Mítě, který může být přímo váš. Dobrý den. Dobrý den. Všechno v pořádku? Prosím vás, zapamatujte si mě, protože tady lítá falešný vrchní, tak pleťte prosím vás pro mě. Děkuju. Hotel má celkovou plochu až 600 metrů čtverečních a disponuje 11 prostornými pokoji s vlastní koupelnou a WC. Maximální kapacita hotelu je až 50 lůžek a součástí hotelu je stylová restaurace s krbem, moderní vybavenou kuchyní a kapacitou až 100 lidí. V hotelu také náleží terasa s kapacitou až 80 osob, dětské venkovní hřiště, parkoviště i garáž. A u hotelu je možné také předělání na wellness a další příležitosti pro vybudování třeba luxusního penzionu pro seniory nebo horských apartmánů. Tak dobrý den, kolegyňka už se vám představila, ta pamatujte si mě, můžete platit i u mě. Takže pivo, víno, polivčička nebyla, takže 360. Ježiš, co to je, hotovost? To je on, to je ten falešný. A součástí nabídky je i tento krásný podkrovní apartmán. Ale naše pája, ta není součástí nabídky. Horské středisko Harrachov nabízí kompletní občanskou vybavenost. Najdete zde také lyžařský areál, sportovní areál, skokanské můstky, koupaliště. Lanovou dráhu, lanové centrum, tenisové kurty, tenisovou halu, lanovou dráhu, v létě můžete si cyklostezek, squash, bungee jumping, indoor golf, minigolf, golfové hřiště, adrenalin park, bowling, posilovny a mnoho dalšího. Pro turisty je v okolí spousta turistických a cyklistických tras, jo, abych nezapomněl. V zimě začíná okruh na běžky v údolí Jizery hned vedle hotelu, na který nám vyrazil před chvilkou kolega a kamarád Honza Bareš. Prý jen tak na chvilku se sklouzne. Tak snad se vrátí do Setnění a než odjedeme. Pokud máte zájem o prohlídku, neváhejte nás kontaktovat.